Tak, čau chlapi. Měl jsem tam v minulých videách nějakých těch starších, jsem měl nějaké komentáře, jestli bych nemohl napsat, nebo teda napsat, jestli bych nemohl natočit nějakou údržbu píly. A furt na to nějak nebylo kdy. Taková nějaká jenom, když jsem přijel z hora, že jsem to vyfukal kompresorem jenom a tak něco jenom počistil, jako je to hlavní, tak to si myslím, že zase nemělo nějak úplně cenu, abych točil vůbec, nebo protože vyfukání kompresorem filtr a tady ty vnitřnosti nějaké, tak to si myslím, že na to zase není až tak nic složitého nebo důležitého. Nebo důležité. Důležité to je, aby se to očistilo. No, tak jsem si říkal, že bych tu 462 třeba očistil trochu víc. Mám ještě i jen tu druhu. Rozeberu asi obě dvě, ale udělám asi video jenom z jedné, protože ten postup bude stejný, takže no a vlastně ten horní kryt tady s tím. S tím startováním, s tím krytem, co je na startování, tady s tím krytem, to vezmu dom, doma to vyčistím takovým způsobem, že do kybla naleju vřelou vodu, trocha jaru nebo nějakého naodmašťování něco a nechám to normálně tam nějakou dobu v té vřelé vodě a to se pěkně povodí. A bude to samé vlastně, jak když třeba vážu. A mám na to ještě vlastně henten odmašťovák od toho štýlu. Počkej. Tady ten. Možná, že ho používáte někteří. Není to špatné, je to náhodou, já to používám. A odmastí to také, že je tu smolu, ale tady na to vlastně, třeba tady na tu mřížku, co je tam mřížka, tak to tím postříkáš a musel bys to nějakým šmerdolík potom nějakým kartáčkem nebo něco. A tak když to hodím do toho kybla, to se pěkně uvolní. Vlastně se to rozpustí úplně a pak to vytáhne, že je to skoro čisté. Jasné, musíš to potom také ještě třeba nějakým kartáčkem tak přeletět. Ale to už jsou takové, jenom nemusíš to. A hlavně ušetříš jen toho. Tam dáš akorát vodu, trocha třeba jaru nebo něčeho nějakého se na umývání a jen to bys potřeboval pokus víc. Tak je to včas zasrané a uvidím potom, jak to bude, jak se to ukáže. A pak to ukážu, jak to bude čisté. Tak jsem přemýšlel, co jsem chtěl udělat. Tady bývají tady ty hvězdičky, ty šrubky, to bývá zasáhne úplně třeba tím pliskyřicí a tím řezinama a tím bordelem, tak se tam blbě dostává, že tím buď tady tu hvězdicu do toho, tak jsem si vlastně vždycky takovou špičku jenom co mám, tak to tím vyšpárnu, vyčistím a pěkně to tam zajede celé, protože kdyby to párkrát to vyklůzne, to se tak zomlhá ty rožky a už to tam potom třeba nebude pořádně držet. To nejde udělat. No, tak vlastně vidím, tak třeba možná to bude vidět ještě tak, když tak to ještě potom vyfotím, no. Aby tam byl ten záběr lepší, to se rozebere.
se všechno umije a bude to skoro jak nové. Tady v minulém videu, v kterém si ještě vám ukážu, jak jsem dostal Vánoci čepicu. Jo? Takovou čepicu se světlem, kde se to zapíná hergot. Šup. Jedno světlo, to je menší světlo a blikačka. Tak, no. Když vám to ukazuju, tak vám to ukážu celé. Tady se to vytáhne normálně z druhé strany. Jo. Tady se to normálně do USBčka nabíjá. Takže paráda. Je to tady na takové, je trošku těsnější, že to sama snad nevypadne, ale protože se to vytahuje vlastně dovnitřku a toto má člověk na... Bylo už tam špinavé. A to má vlastně člověk na čele, je, tak by to muselo vypadnout dovnitřku. No. Tak, to nic. Děkuji Ježíškovi. No, teď ukážu, jestli to bude trochu zvýšit a vidět. Toto jsem právě čistil, no je to... Takže kolikrát to bývá... Kolikrát to bývá tady v těch místách. Úplně zanesené celé bordelem, že jak je to zalepené. Ale toto jsem čistil, už je to chvíli je to zpátky, takže to je relativně čisté. No, ale mám právě starý, tak mám tu starou píru, to je ta první 462, tak razně jedenkrát se mi roztrhnul řetaz, je to tady vidět. Raz se mi roztrhnul řetaz a normálně mi to rozbílo, tady když to tak otočím, tak to chytlo tady o ten jazyk, o ten zachytávač vlastně, jak to švíhlo a ten konec normálně uštípnul, jestli to tu bude vidět, ten konec tady uštípnul normálně kus toho krytu. Víš, jaká je to, jak to dostalo prdo. Ono to bylo naprasklé sice, neuletělo to úplně, bylo to naprasklé. Ale drželo to už jen tady na kusku a potom jsem to někde ztratil. Bych to... Dělám to chlapí na čas, jo, takže se s ním budu tak chvilku hrát. Já si to nemyslím, že... Ops. No, ta řetězka... Myslím, že to bude chtít asi... za chvíličku vyměnit. Říkám, tady ty detaily to neudělá tak pořádné. Nebo spíš žádné. Takže to asi nemá cenu ani já bych tady vůbec ukazoval. Doraz na válec, na vzdělávání spojky.
jsou takové dorazy, že to nedáte tím pádem úplně dovnitřku, ale jenom po ten doraz. A nevím, jak to mám dát, ukáž, tak budete vidět. Jo. Tak se jenom dorazí, nechá se tak. Všel na kterou stranu? Doprava, ne? Tuším, že... Jak se ten válec opře? Tady je ten, jak se to tam opře? Tak. Doufám, že to bude mít správný směr. Počkej, tady si tam tušinku přichytnu, jenom takovou sírku. Můžu si tady pěkně přidřadit, ať mě to z toho nesíře zase. A je to povolené. Vyšrubuje. Teďka vypadá ještě kol to, dobrá. Není vůbec vychudzá, někdy nebývá už taková tady, že se to prostě hýbe. Tady v těch očkách. Tady v těch očkách to je. Já jsem si to měl asi otočit, abych viděl. Ta kamera je lepší. Tady v těch očkách to nedebývá. Tady. Už bývá také trochu vymačkané, tak tím pádem jsou vlastně ty pružinky. Je to tam také volnější, takže to má snahu se. Tady také ten šnek je dobrý, šnek je sice dobrý, to je o ničem takové točení. Ale tady ta špička už začíná být taková trošku vymačkaná a na páru se mě stalo, že se to vlastně už jak kdyby očehlalo úplně a vlastně ten buben. Jak je to v tom bubnu, že? To je tak. Čeká, tam ještě zkusím dát světlo, že by to lepší svítilo. Zkusím to tak, jestli to bude lepší. No, možná trochu jo. Jak je to v tom bubnu vlastně, tak jak se ten buben točí, že? A se to tady v tom opotřebovává, tak se to někdy úplně u toho učehlá vlastně a potom už to nemá snahu, jak se to točí, už to nemá kde. Takže vlastně to třeba buď to přestane to mazat, nebo může to mazat hůř. Je to zachytává jenom někde třeba místama a pootočí se to a tak. Možná, že tam mám
A i druhý náhradní. Uvidím. Co jsem to chtěl? Tady mám pár takových vždycky molitánů nebo něčeho, že to píchnu do toho třeba místo té svíčky, se mě tam nezanese bordel zbytečně. Takže to nemusím se šrubovat. Tady si ale hodím zpátky ten sneg, ať si mě to tam taky zbytečně nezasere. Tak, co ještě? Teď jdem o ten výfuk. Mě to bude držet asi trochu víc. Jeden dobrý. Čistí ještě nic. To je právě ten případ, že to tam nedrží pořádně. A tam se může stát, že to nechce jít. Ještě bych chtěl určitě všechny pozdravit. Do lesíčka a i mimo lesíček. Delší je na levou stranu, jo? Kdybych náhodou nevěděl, tak si to musím potom... Teď se to takto šup udělá. S citem sobě vlastním. Šup. Mám krabicu s hadrama. A takové to... Je to možná na takové to horší čistění, to hrubší, to povytírám jenom asi tady jenom, a to tam. Tak bych to potom ještě kompresorem vyfouknu. To by mě ruky jak větel za chvíli zasrané. Nevím, jaký bude tady zvuk na tom videu, protože to bere jenom z toho telefonu, ale mám objednaný jakýsi ten mikrofon přídavný, nebo jak se to jmenuje. Nechal jsem si poradit od zkušenějšího nevím, jestli můžu říct kolegy. Od Tomáša. Tomáša Krásenského. Jak jsme spolu minule mluvili právě skrz to pivo, jak jsem to otvíral, tak jsem se optal ještě na nějaké věci. Zkusím tam trošku střihnout. Na nějaké věci jsem se ho ještě ptal, tak mě doporučil. Bo on, že používá ten mikrofon, co jsem si objednával. Tak uvidíme. Ale určitě si myslím, že v tom asi změna bude, protože
To je fakt jenom. To je fakt jenom takový telefon za pár korun. A vzhledem k tomu, že jsem nějak nepočítal. Žebráku! Vzhledem k tomu, že jsem nějak nepočítal s tím, že bych mohl nějak točit, nebo že bych točil nějak. Nebo točit bych mohl pro sebe, že? Ale nepočítal jsem spíš s tím, že mě nebude sledovat. No. Takže jsem si říkal, na to moje točení jen taky telefon stačí, na to moje dívání. Ale ani už pár vás napsalo, že je to takové nic moc, že si mám pořídit něco lepšího. Obraz ještě třeba nevím, ujde, ale ten zvuk, ten mě stojí asi za prd. Tak, takže jsem si objednal aspoň takový přídavný mikrofon, tak uvidíme. Kolik to bude lepší. A myslím si, že určitě horší to nebude. Tak, tady jsou dva šrubky další, ty se musí povolit, abyste sdělali celý vlastně ten výfuk. Taky trochu očistím ještě. Bylo by to možná i něco lepšího na to točení, no ale zase se to vezme kolem a kolem. Ops. Tak v těch horách jsme hlavně na řezání, že? To točení to je takový ne koníček, no možná to má ne do koníček, ale spíš je to takové, vlastně pro mě taková nečekaná nějaká záliba. Třeba. Na to jsem se tu akučku mohl vzít, že? To se tak blbě drží. A to už jsou poslední dva šrubky jenom. Než tam ty budu asi nechávat tak. Využiju světla na čepici a metnu se. No, jestli bude vidět, tak toto mám asi nachystané, ne, počkat, tam ještě vrazím. Tam vrazím taky ten monitán, ať mi to tam se nedostane na nějaký bordel. Tak to tu mám nachystané nějak na zhruba na nějakou takovou údržbu. Každý tam vidět něco. Jo, co si málo, jo. No. Nejvíc to bývá tady za strany kolika pod tím výfukem, protože ten se málo kdy vzdělává. Je. Tady to bývá hodně zasrané. Až tu. Ale tady to kolika bylo zalepené úplně durch. No. Takže tak nějak to. Thank you.
stejně dlouhé. Někdy bývá, že nějaký šrubek je delší, kratší a potom se člověk přemýšlá, co od čeho kde bylo. To uvidím, toto možná jen vyfukám kompresorem. Říká, že to nebudu oddělávat, že všecko oddělávám, to stejně všecko. Chtěl jenom jen to. Tak to budu potom dávat dokupy, tak si asi vezmu tu akučku. Jak to budu fukat, čili to ještě vyfukám kompresorem, všecko tak na hrubo, ten hrubý bordel, tam si tady filtr, ani tam nevletí do toho nějaký sajrajt zbytečně. Tak, ještě se podívám tady. Tam to fuknu také zrovna, se to tam vyčistím. Tak, ještě to jdu kompresorem nahrubo vyfukať, co půjde, co nepůjde, potom jen tím odmašťovákem postříkám nějaké to hrubé nebo škrábu, potom se to postříká a uvidíme, jak to půjde. Chvílečku to stopnu. Tak. A hrubo je vystříkané. Teda vyfukané. Takový kanistr s bordelem, kde to vždycky zešupnu. No. Jestli to půjde vidět, musím to ukázat, jak to bylo předtím, a jestli možná to bude potom vidět nějaký rozdíl, ale tady na tom asi ne. Počkej, ještě jsem tu měl deset takový. Hodně toho čistím mimo ani plochým pilníkem. Akorát se si to tady zbrusil trochu do tenča víc. A je to.
Nevím, co mám vykládat, no. Když se dívám na nějaké ty videa ze zahraničí, tak tam třeba chlapi něco vykládají, protože neumím anglicky, ani německy, ani maďarsky, ani štěknout, takže teď rozumím, co vykládají, takže se akorát dívám většinou vlastně, když něco řežu nebo tak, protože jak tam mluví třeba ten, že mu se jmenuje, já nevím, jak se jmenuje, ale jak tam má pod tím názvem na tom kanálu, myslím Rakušák, Austria Forst, myslím, nebo nějak tak, s takovou bratku má. Tak ten kolikrát vykládá, ale stejně nevím co, takže to je... To samé i ten Maďar, je ten George, nebo jak se jmenuje, já to nevím ani vysvětlit. Na to jsem se díval zrovna včera, ten tam předváděl nějakou pílu. Nebo tam rozebíral nějakou pílu a... Novou teda, rozbaloval, ne rozebíral. Takže asi nějaká předváděčka, teda rozbalovačka. Jsem udělal chybu, teďka jsem vyhazoval starou konvicu, varnu. A vůbec se mu jako šla, akorát, že ona kapala desi. Nevím proč teda. Tak jsem mu vyhodil, mohl jsem si ho tady vzít. Právě na tu horkou vodu jsem si to mohl dělat tady zrovna. No. Tak. To vyfukám. A nebude nic vidět stejně. Je to vyfukané, ale ještě to musím vytřít. A právě kdybych měl právě tu horkou vodu, tak bych to v tom pěkně mohl vypláchnout a už by to bylo. Bylo by to na hotovo. Myslím, že by to mohlo být oltol. Tak, to by bylo. Myslím, tam bude vidět. No, říkám, možná by to chtělo asi ještě lepší, ale... Tady je to dobré. Takže ručku můžu dát zpátky. Dáme tam plín. Ručku. Takže se pustíme, kolik je hodin. Vím, kolik je hodin.
odstříkám jenom tím odmašťovačem, nechám to chvilku tak a potom to vyfoukám zase kompresorem, protože tady by se to blbě čistilo všecko, to nechám už tak a to stejně. Trošku by to chtělo taky vyvařit, protože to je... Já jsem říkal, že budu dělat fotky, že postupně. Tam to chvíli působit. Čistím se zatím tady teďto. Já to tam potom budu muset asi přepnout na nějaký ten... jak se to jmenuje? Časozběr nebo jak, ne? Nebo co to je, jak se to tak honem... Takhle to řetazí okresy vymlácené. Není to ještě Ončo úplně, ale kol už by to mohl. V rukách na to je. Ještě by to chtělo trošku, ale tak to říkám, to jsou takové věci, které když to tam dáš, tak je to po prvním stromě už zasrané. Nemusí být úplně zas až tip-top. Ještě stříkneme.
tvrdé úplně té pryskyřice, to by musel člověk víckrát namočit vždycky, teda no, postříkat, otřít, zase postříkat a zase to. Tak to tak nelize škráb, no ale tak jakože. Myslím, že to žádná hrůza nebude, když tam bude nějaký škrábanec, protože i vodách to dostává většího maku, myslím. Nějaké škrábnutí. Poprvé by to bylo, ale mohl bych vlastně zkusit, ale to nevím, jak se dělá. Kdybych tu příští pílu, tu druhou pílu, že bych natočil z přilby a potom bych tam dal z obou kamery. Ale nevím, jak se to tam dává, to musím asi nějaký program a to nemám. Ani nevím, co to je zač, co by se nejde poptat. Co by se nejde někoho poptat, ale nevím. Se taky ani dosy psal, myslím do komentářů, že umíte tam dávat obraz v obraze. Teď nevím, u kterého to byla videa. Asi u toho piva, jak jsem otvíral. Tam se mi zdá, že to nedopsal. Že? Jedná by to viděl i Tomáš. Tak bych mu zkusil
psal zprávu první, jestli ho můžu otravovat s takýma kravinama. Aby mě neposlal do řeky, nevím. Když jsem s ním mluvil, tak mi připadá být solidní chlápek. A i když vím, že určitě ne každému se zavděčí, to je jak každý člověk. Já se také nezavděčím určitě každému. Mám určitě svoje příznivce a odpůrce, ale to už tak na tom světě je, bohužel. Tak. Tady do těch drátků jsou jakž tak čisté, proto jsem čistil nedávno. To jenom vyfuknu vzduchem, tam moc vypadat nebudu. Akorát tady ten, co to je rotorček, se tu nadává, to zkusím nějak vyčistit. Co se týká elektriky, tak to zase, já nejsem úplně, bo to já spíš jsem úplný antitalent. Takže já ani nevím. Přesné názvy čehokoliv. Já něco potřebuju, tak řeknu hen tam, hen to nebo tamto. Takové tamto s tím. Nedorozumí nebo nerozumí. Tak to ještě stopnu na chvilku. Nebo to ještě tak chvíličku nechám, ať uvidím, vyzkouším, jaký je tam třeba zvuk, nebo jaký je tam obraz. Protože jsem to otočil, abych trochu viděl, co ukazuju vůbec, jestli je to tam vidět. Tam něco neukazuju do telefonu a nejde třeba mimo záběr. Takže jsem to otočil spíš tak, abych se, ne že já viděl, ale abych viděl, co je tam vidět. Taková trošku slovní hříčka, ale no, mrknu na to. Tak, no. Pokračujeme. Pokračujeme dál, no. Uvidím včel, jak to bude. Asi teda mám trochu ještě. No. Tak. Dal jsem dom. Tady ty věci umyť, jak jsem říkal. Tak čili to trochu, čili trošku udělám dnes nějakou. Udělám čili nějakou fotku. Potom to zkusím nějak hodit do hromady. Před tým a po. Ukážu i na kameru, jestli to bude vidět, nevím, jak to vypadalo předtím, teda vím, jak to vypadalo předtím, ale
chci ukázat jenom, jo, jak to vypadá včíl. To je vlastně ten dekl do toho vnitřku. Zapnout to, to pěkně sedí všecko. Tak. No, tady je ten slajdík. Čup. Už je usmátý, už je čistý. No, to je vlastně ten, ten uštíplý, ten konec, jak jsem říkal. To tam chybí. No, to už je takové úplně v tom zalezlé, že to ani pořádně nejde. Nejde už očistit, jsem to zkušel i kartáčkem. Ještě si to dáme bokem. Tak říkám, včera jsem to, vzal jsem to dom, vyčistil jsem to, takže jsem to hodil do kybla, napustil jsem tam horkou vodu, nebo skoro vřelu, nebo vřelu z vadné konvice. První jsem měl, teď už ne, ale začátku, jak jsem to dělal, tak po první, tak jsem měl obavy trochu, že jestli se ten plast třeba nějak neskrutí nebo něco. Ale neudělalo to nic. Takže jsem to dělal už včil normálně. No a co včil? Dej ty popránky zase. Tak. Hodíme tu housle. No, včera jsem to trocha očistil tady. Jestli je to vidět. Vnitřku zkusím, vidíme si tady ta. Ale ještě to není, že? Samozřejmě. Nějaké ještě drbky tam jsou, by to chtělo tam něco možná ještě fuknout vzduchu. Uvidíme. Tak čili postříkáme tady ten žilák. Aha, došlo. Tak pro tyto případy sáhnem do dalších zdrojů. Nechám to zase chvílenku působit. Je rozprašuje lepší, jakýsi. Značka stejná, všechno stejné, akorát, že asi možná jinčí hlava je tam, že to lepší rozprašuje.
vůbec se toho nebojím to postříkat, protože když se dělá kolikrát něco v dešti a takové, tak je to stejně mokré. Aspoň jsem s tím já neměl žádné problémy nějaké, že bych to třeba nedestříknul a nechtělo to jedno nebo něco. Nějaké takové ty hrubé, kde jsou ještě ty hrubé nečistoty. Kde je toho moc, tak to tam trošku ještě poškrábu, ať se to tam lepší dostane, ten slavný odmašťovák jakýsi. Co tam nedostanu, tak já si myslím, že to bude tenčí, tak to musíte zpětníkovat to tak, jenom to tak s citem z toho stáhnout ten bordel a potom to musím zase tím kompresorem vyfoukat, to už půjde pryč potom pěkně. Moc to nějak zbytečně neškrábu. Pak jenom tu vrstvu, co je ten bordel. Protože se zbytečně nepoškrábe třeba i ta barva, nebo že by to bylo na parádu, ale díla má sloužit, tak jak auto, že? A nejsme sice otroci toho, ale zase se k tomu musíme trošku i chovat jako, protože nás to živí, tak. Viděl jsem se díval na video Lukáša Šťastného a nevím, proč nešel mě tam zvuk. Tak nevím, jestli na všetkým ostatním videách zvuk šel. Tak nevím, jestli to měl Lukáš tam nějakou závadu na tom. Je sice fakt, že jsem se potom na to nedodíval do konce, protože jsem šel co si dělat, ale připadalo mi z začátku, že tam něco vykládá, ale bez toho zvuku jsem nevěděl vlastně co, že? Tak jsem chvíli čekal, že to potom naskočí a nic. Tak musím se na to podívat dneska znovu. Jestli to byla nějaká závada v tom mojem stroji, nebo jestli to tam je Lukáš nějakou poruchu v něčem. V každém případě to dneska zvednu znovu a uvidíme. Bylo to tam u té rástoky, jak dělá v tom břehu velikém. A má to také takové, tam na prd je to. Minule to měl Honza, Czech Forest, ten měl zase tam ty buky v tom kepení. Čiho zase ten Lukáš. No. Tady to ještě postříkám. Tady se ještě nebudu do toho tak srať. Tak. No, takže ten bych chtěl Honzo, teda Honzo. Jo, jen bych chtěl pozdravit aj. No zas na všechno si nespomenu, že? To zase bude takové na prd. Ale pozdravím aspoň
na celé ostatní nenaseru, které nespomenu, protože určitě si nespomenu na všechny. Tak budu pozdravovat třeba Lukáša Šťastného, Davida Bezděka, Honzu Čekforesta, Miru Baboucha, Laďu Vavka, Filipa Valihracha, potom Tomáša Skálu pozdravuju aj, protože ten už chvíru nic netočil. Teďka sice jsem tam četl jakýsi komentář, že spravuje traktor převodovku. Tak, jak to myslím dodělat, tak určitě něco natočí. Dlouho jsem také nečul nic o, ani neviděl video. Ježišmarja, teď mě to vypadlo. Ježišmarja, teď mě to vypadlo normálně. Mě to mám na jazyku. Ty vole, si nevzpomenu, pane bože. Za chvíličku si vzpomenu možná. Ježkovi zraky. Dával tam videa z, normálně z těžby z hor a ještě tam měl videa z akvaristiku. Nějaké rybičky a takové tam dával. Ježíš, mě to vypadlo úplně to jméno. Ale včera jsem ho tam neviděl už dlouho, žádné video mě nepřišlo. Nebo aspoň mě to nepřišlo, tak nevím, jestli třeba tučí, nebo doufám, že je v pořádku. Já si nevzpomenu, pane bože. Za chvílečku si možná vzpomenu, ale úplně to vypadlo z té palice. A potom je tam ostatní chlapů, co možná netočí a třeba tak videa, ale píšu komentáře, tak to je od Rostě Števkového z Trnavy, to spoza kopca. Potom aj Drvaře na Slovensku, Denis Genčábel, aj z celou partiu. Samozřejmě pozdravuji i všechny ostatní, co se jmenoval ty Ogary a dělají z nějaké party nebo s kamošama nebo tak, tak pozdravuji všechny. Ježišmarja, jak on se jmenuje? Kdyby jsi mě zabil, tak si nespomenu. Maňousek, jo? Abych to nespletl, kruci zase. Maňousek? Aleš Maňousek? To už plancu asi, ježišmarja, počkej. Já budu ještě chvíli vzpomínat, já si vzpomenu.
Já si vzpomenu. No, to už to je tak, no. Jo, potom ještě ty nějaké ogary, že jsem říkal, že vzpomenu. Není tam ještě psal. To je tolik, že já si ani nespomenu na ty jméno, to je průser, že? Ze Slovenska mě psal ještě jednu chvíli, teď už se také chvíli neozval, ale to nevadí vůbec, ale pozdravit ho můžu. Petr Kucka, teď nevím, jestli máš jde od Košic, tuším, nebo tam někde, až zdaleka. David Ota, no. Nebo Ota David, ty nevím, zapomněl. Které má jméno, kruci. Tak ten je, myslím, zase někde z jižních Čech, tuším. Ježišmarja, to je včel průsel. Já jsem to neměl říkat, protože já si ty nespomenu na ty jména. A ti, co mě tam píšu, tak jich neřeknu určitě. Řeknu a to bude potom takové špatné, že jsem si na ně nespomněl. Lukáš Maňousek. Lukáš Maňousek. To je on, co jsem to, snad jsem to nebo tak nic, jdu to zase vyfukať a potom to otřu a pojedu zase dál. Jede to ještě vůbec? Tady ta jde. Nevím, kolik tam bude paměti, jestli to vůbec vyjde. Je právě včera, jak jsem na toho Lukáša Šťastného se díval chvíli. Jsem viděl, že tam měl Tatranky, že jí. A Lukáš je to zmasl na tom stejně, protože já buď nejím v horách vůbec, anebo také jenom nějakou Tatranku si vezmu, nebo Tatranky mám v autě hozené furt. Já koupím třeba 10 Tatranek, hodím to tam do auta a vozím to tam jakou dobu, zas nejím. Protože já když potom, kdybych se najedl, tak se ani nebude chtět dělat. Takže buď tam mám Tatranky tam mám furt, anebo si tam hodím třeba nějaké jabko nebo něco takového. Jenom. A to ani kolikrát nedojím, nebo nesním, protože na pití. V létě piju jenom holou vodu. Málo kdy si kupím nějakou kyselku nebo něco. To si vždycky do té petky napustím vodu a to piju jenom čistou vodu. Protože tím se může aspoň člověk trochu opláchnout v létě.
je, když je spocený nebo tak, trochu umyť hubu. Kdyby si člověk koupil nějakou sladkou vodu nebo něco, tak tím by se asi blbě ta čuňa umývala. Mohlo by, no, ale nevím, jak by to potom bylo. Takže holou vodu. A jak tam máte vařič a je Lukáš? Tak jsem na to hleděl, tož není to špatné. Není to špatná věc, ale já bych to asi fakt ani nevyužil, jak jsem nad tím tak přemýšlel. Třeba myslím, Denis Genčábel mu psal, že to asi objedná, nebo že si to asi také koupí. Tak já tak přemýšlám, že kdybych si to koupil, já bych to asi ani nevyužil, protože no asi čas by si měl člověk udělat na to, na nějakou tu pauzu furt, no. Já si říkám, když mám pauzu každé 3/4 hodiny, nebo jak to vychodí ta nádržka, když řežu, že třeba 40 minut nebo co, tak to odpočinu přes to, takže odpočíneš, no, to jsou nějaké 3 minuty, 5 minut, než si naleješ pílu, no. Záleží, jak daleko máš od stromu verce. Ale snažím se to mít tak nějak docela blízko. No. Takže naleju pílu, naleju něco do sebe, většinu tu vodu a jedu dál. Když se nenaháňám, jako dělám, tak normálně jdu. Protože jak se říká, sice v dnešní době peníze jsou až na prvním místě, bohužel je to tak, no. No, jak říkám, ty Tatranky to máme společné, no. Tu váhu, myslím, že Lukáš, myslím, říkal, že měl 96 kilo a zhodil na 93. Tak to já naštěstí nemám tolik za tým. Říkám za tým, protože ale vypadá, že Lukáš je vysoký. Já bych typoval, že může mít nějakých 185. Kolem 185, myslím, že by Lukáš mohl mít. Lukášu, co? Kolik jsem se minul? Takže na tu jeho výšku si myslím, že tu váhu má. Když nebudu brát jako nějaké tabulky, že? Co váha to výška, teda co výška to váha, tak oni to tam si píšu, je to co člověk má, tady jsem to odrbkal, jak oni píšu, co člověk měří, že by měl vážit, tak nevím, no. Já mám nějakých 177 asi. Možná už ani ne, možná už se začínám skrčet.
Takže 177, když bych bral, tak bych měl mít nějakých 77 kg, že? A mám o 10 víc. Takže podle tabulexu asi bych řekl mírná obezita. A nebo určitě nejsou v průměru. No. Ježíš, tady jsem to odrbkal, kurník, šopa. Ale myslím si, že to není ještě ta moja váha, taková hrůza. Váha jak váha, akorát ani to leze tady do bachora, co si všecko. Tak tady už krávnu ten rantlík trochu ještě. Takže mě to trošku leze do bachora, no. Ale myslím, že když mám ten pohyb, že to až taková hrůza není, no. Jako, myslím, že jsou na tom chlapí hůř někteří. Samozřejmě za to třeba nemůžu, že tam můžu být nějaké zdravotní problémy. Ale v každém případě je to tak trochu na oštěr, no, když člověk se potřebuje zohnout a musí se nadechnout, jak kdyby se potápěl. A zase. Jakom to nevadí? Jakom to nevadí, že? A ještě si zapomenu, ještě chci pozdravit Romana Dlaska. Ahoj Romane. A jeho paní, zdravím. Ať mu to zdravíčko slouží, nebo obum. Ať se dá co nejdřív do pořádku. Roman říkal, že jestli bude v létě příznivá situace nějaká, že by se mohlo nějak, že by to nebylo ten nouzový stav a takové ty hovadiny, jaké slučil, takže že by přijel na besedu. Tak se těším, Romane. Asi si nachystám nějaký pořádný diktafon a budu nahrávat ty tvoje historky. Jako myslím to v dobrém. Tak. Je, chlapi, a teď jsem si vzpomněl ještě. Teď jsem si vzpomněl, úplně mě to málem vypadlo, protože je to asi tak 2 měsíce zpátky. Je 2 měsíce už to možná může být, no. Možná necelé, nevím. Nebo tak. Asi víc jak před 2 měsícama, to už bude možná ze 2, ze 3 měsíce. Jsem dělal video nějaké, že jsem se omluval Pavlu Kyšovi.
Tak Pavel mě potom asi jsem mu napsal nějaký komentář a nějak jsme se, nebo já jsem ho spíš asi nějak nepochopil, tak jsem se mu potom v nějakém videu omlouval. No a on mezi tím, teda jak jsem se mu v tom videu omlouval, tak potom jsem nějak ztratil tyho komentáře. Tak jsem si myslel, že si mě vymazal třeba nějak z toho YouTube nebo něco, protože jsem se na něho nemohl vůbec dostat. Ani jsem ho nemohl nijak kontaktovat, neviděl jsem co a jak. No až mě potom jedenkrát psal, že myslím na mail, že by přijel a že jsem sám omluval a že neví proč a jestli co si. No tak byl za mnou dojetý tady u nás, je to asi tak 2 měsíce zpátky. No a říkal, že měl nějaké, nebo že možná má nějaké problémy ještě s YouTubem, že se nemůže na to připojit a psát komentáře a takové. Tak mě poprosil potom, že jestli bych mohl všechny pozdravovat. A jmenoval mě tam zase baňu chlapu od, jak jsem vzpomínal já, Davida Bezděka, Czech Foresta, no, a teď zase nevím. Davida, Czech Foresta, Filipa Valihracha, Lukáša Šťastného, Miru Baboucha, potom ještě Zetoráky, myslím Zetor, ježiš, teď nevím to číslo, jak tam má, jeden. A jeden je z Čech, jeden je Slovák, takže oba Zetoráky. Potom, no, třeba si vzpomenu, ale pozdravuje. Všechny vás mám pozdravovat, na všechny, že se dívá na videa jako přes nějaký inčí, nevím si, přes Facebook, nebo nevím přes co všechno, ale že vás všechny sleduje. Nevím, jestli tam se dá odepisovat komentáře a tak. No a mám vás všechny pozdravovat a hlavně, ať se držíte a jste opatrní. Tak to bylo vzkaz od... od Pavla Kyše. Já si dneska nemůžu vzpomenout na ty jména, ježišmarja. Tak to byl vzkaz od Pavla Kyše tady pro všechny chlapy a i ty, co jsem jmenoval, protože já si na to nemůžu vzpomenout. A zdravím, Pavle, ty mají tebe do nového roku, nebo v tom novém roce, ať se ti daří. A hlavně, ať zdraví slouží. Tak to byl vzkaz, který jsem měl vyřídit a málem se na něho zapomněl. Tak, no. Ale vzpomněl jsem si. Možná trošku později, ale vzpomněl jsem si. No. Ještě vlastně musím pozdravovat aj. Musím pozdravovat ještě aj Krištofa, já nebudu ty jména říkat, protože mě to normálně úplně vypadává z hlavy. Krištofa Gabriša, tak. Ten tam dával, zrovna jsem se díval, myslím také, včera to bylo, nebo dneska, nevím. Ten tam dával zrovna také video o Vercajku, že co používá zaklíny a pás a takové. Tak. Jsem tam něco psal. Také jsem si říkal, protože mě tam psali nějací chlapi, jo, o té údržbě, jak té píly, tak nějakou Vercajku a takového. Ale to je všecko. Možná hodím tu takovou vsuvku jenom, jestli tam něco mám. Měl bych tam jít, myslím, co si, ale... Tak, tady mám pár věcí. Mám to jen hozené ve skříni. Tak, tady mám jedno pásmo ještě. Zase nevím, jestli můžu ukazovat značku, že? Od Spencera. Ještě je cena 940 korun.
Nevím, kolik stojí v Číně, ale určitě to bude 6000 korun. Tady mám pár klínů. Nejčastěji používám to ty střední. Tady ty střední od Štylu. Jo, Štyl. A tady to je vlastně ten veliký. Jo, je to vidět ten rozdíl. Toto je střední, toto je veliký. Ta délka je tam ještě. Ta délka je tam nějakých slabých 23. Počkej. Šup. Slabých 23, jo. A tak to je to nějakých 2,5 asi. A ten veliký je. Počkej, to mám naopak, ne? To musím dát tak, že? Nebo co já vím, to je jedna. Však nejste hloupí, že? To je nějaká čtverka a délka 24. No. Na pásu tam mám ještě, počkej, tam skočím ven. Tak to mám nové, no. Toto mám, co používám, co mám na pásu. A právě, že mám... Toto mám poslední dva z koksu. Jo, koks. A ty jsou... Řekl bych, že Staně s nima dělá tak možná o něco lepší, jak s těma štyláckýma. Ale to zase nechci jako říct, že štylácké jsou špatné. To stoupání je tam skoro zhruba stejné. Takže to je nový a to ten už mám, to ten používám asi rok. No. Možná rok bude. Jo. Takže je vidět, že aj, on není kratší, ale to už jsem ho tak zřezal, protože hned jak to kopne trošku, že tak člověk tam do toho zajede, a tak jsem ho trošku tak pokrátil. Ale to ten už mám možná třetí rok, také je to z koksu a původně byly stejné, no akorát, že vidíte už jak je, už okolik je kratší, počkej, jak to mám dát, aby, kde je ta čočka, jako, tak, vole, tak, jo, původně byly všechny stejné, akorát, že čas, zub času se projevil, no. Tady jsem dokonce, tady to je dokonce z panenky. Jak jsem tlačil hydrauliku, tak jsem neměl, měl jsem panenku pod stromem a neměl jsem tu železnou plotnu, sebouzitu, kde jsem to tu, kdy to vypadlo v garáži, tak jsem si toho zapomněl vzít, tak jsem tam dal normálně klín, že je malinko prohl, jestli to bude vidět nějak, bude, nevím. Ale dal jsem tam vlastně ten a z panenky to zvedlo to, že to neprasklo, takže... A ještě jsou ty koksácké, když to tak vezmu, jo, srovnám to, tak je, a spodku, tak je o malinko širší, počkej, to vám ukážu. To položím, jo, tak je o kolik, o půl centiáku, o tři čtvrtě centiáku je možná širší, nebo, já to dělám úplně jednoduše, když to změřím, že, tam dělám jakési opičárny, tady to má nějaký 6,8, na spodku 7, jo, na spodku 7, tady to má nějaký 6,8, no a tady ten má 7,5, jo. No tak ona těch 8 mm je širší, takže zabírá víc dřeva a akorát je škoda, že se to už tady neprodává, musí
já jsem to objednával, když tu byl ještě ten internetový obchod. Dalo se to u nás, čili to jako jde to objednat, ale buď z Německa asi nebo z Rakouska. No. Ale tam nevím třeba, kolik se platí za poštovné a tak. Takže na kolik by to vyšlo. Jako cenově oni budou asi stejné. Možná nevím, čili já jsem to naposledy kupoval, bylo to asi tady už to asi není, já nevím, ze 2-3 roky možná ten koks u nás, nevím přesně v čím. A to jsem kupoval ještě předtím, takže určitě jich mám 3 roky minimálně. Měl jsem aj ten veliký, ale ten už jsem asi, jo, ten jsem kdesi ztratil. Ten jsem kdesi ztratil, přesně tak, jak to Lukáš Ivi šťastnému kopl, teďka i ten klín, jak se to přilepilo, kdesi to mrsklo, tak mě to udělalo také, ale v zimě a už jsem to nenašel. To tu mám z pásu, to si musím nechat vytáhle, to nejde, to schovám. Tak, co mám tady potom ještě? Třídy, ty používáte asi všetci, že? Tady mám na 2.6.1 ten spodní kryt. Ne? To je na spodek. Ale toto mám 4.6.2 vlastně. Tady mám ještě z 3.6.2. To samé. No, co tu mám? Už takých pár náhradních dílů tu nějakých mám. Odpáčky, co je nasytíč přes zátku na benzín. Tady mám jakési ložiska na spojku, svíčka, řetězky. Tady mám ještě z té 2.6.1 ten hřeben takový, to uzubení, ale to jsem sdělal, protože jsem si tam koupil to delší, takže toto jsem tam měl jenom chvílenku. Tak, to máme dál. Lanko, pružinka na spojku, kdyby náhodou. Co tu mám? Tady mám čerpadlo. Tady mám čerpadelko, ale to je asi teď nevím, to je. A to jsem si tady nenapsal, blbec. Tady nenapsal, ale to bude asi z té. Nevím, jestli je to stejné 3.6.2 a 4.6.2, ale toto bude asi ze 4.6.2. A to jsem si tu nechal, nevím proč. Protože ono bylo tuším špatné. Nevím. Možná, nevím, jestli se z toho dá něco použít. Nevím. Já to tu pár roku budu mít, potom to vyhodím a potom zjistím, že jsem z toho mohl něco vzít. Tak, co tu máme? To jsou ještě staré křídy. To jsem ukazoval. Zase z jedničky spojku. Pro jistotu.
to, tady mám, co to mám, maháček, co si. Až tak, no. Pár takových nějakých kravín. Co člověk potřebuje, kdyby náhodou nějaká opravíčka přišla. A nebyl po ruce, nebyl, ještě počkejte, ještě vám ukážu klíny, které jsem používal předtím, železné. Tak, to ty klíny jsem používal. Dvě kilovky. Si vezmu ten střední klín. Ten střední klín, tak je to stejné. To stoupání je stejné. Ale váha úplně jakože nepoměr, že? Tak když si vezmu, že jsem nosil vlastně dvě kilovky, jednu dvoukilovku, tu jsem si už tady provrtal, abych to odlehčil trochu. Jo. Dvoukilovku, to máte 4 kila. A toto byla, myslím, teď nevím, jestli 2,5 nebo 3 kilovka. Jo. Tak to máš kolik? 4, nějakých 6,5, 7 kilo. A toto žebráka jsem potom také ještě nosil. Takže nějakých 7 kilo jenom ve 4 klínkoch. Tak když nosím tři malé, jeden veliký, tak bych řekl, že to má váhu ani ne takovou, možná jak ten jeden kilový. Nevážil jsem to, nevím, ale tak podle ruky. No tak stejné, takže kdyby jak, 6 kilo, 5-6 kilo jsem ušetřil jenom na váze, na klínoch. Někdo bude třeba říkat, že ty plastové jsou na hovno, ale nemyslím si, protože já jich používám už dlouho. Nedávám, železno už vůbec dokonce nevozím, ani v autě, ani nikde. Mám jich tady hozené spíš jenom tak už pro případ nouze, kdyby já nevím co, ale... Ale také ještě vám ukážu, jestli to bude vidět, jak je prohlý. Jo. Tak mě to ohnul buk. Tak to normálně sedlo na buk. Teda, jak to sedlo na klín, tak... Tak to normálně tak zohlo. To je jedna věc a potom tady taková nádhera, to jsem kdysi pošťal na pošťaj, tak se mě to vrátilo. No. U těch železných klínů právě na houby, tady ty otřepy, nevím jak se to přesně jmenuje, ty okuje takové nebo jak, trefíš klínem. Trefíš kladivem na bok, to se uštípne. No, a je to, bude to v hlavě, v oku, v hubě. Tady vidíš, že už je to prasklé, jo. Tady je to naprasklé vlastně. Tu, aj tady. A potom stačí, když blbě na to trefíš, může to uletět. A tě to trefí do oka. Tak v lepším případě máš ještě druhé, no. Samozřejmě do oka by tě to trefit nemělo, protože máš co? Máš přilbu se štítem. Někteří to sice nemají. Buď má přilbu a štít má zvedlý. A nebo nemá ani přilbu, no. Ale tak... To už je každého věc, že jo. Ještě to
toho krasavce. Takže tak je to, no. No, co jinčího? Jediné, že používám nic zvláštního. To ještě musím také ukázat. Ale ještě jsem to nepoužil, protože jsem ještě v horách nebyl. Na doporučení jsem si musel pořídit nesmeky. Díval jsem se už na to chvíli, ale až na... volal jsem Davidovi Bezděkovi, tak ten říkal, že má přímo tady ty, tak jsem si jich koupil. Potom v páru videách, a včera v těch posledních jsem viděl, že aj Lukáš jich má, šťastný, že jich taky chválí, takže jsou na to strašně zvědavý. Takže uvidíme, uvidíme, no. Ale zatím jsou pěkné nové, nepoužijte ještě. Takže uvidíme, jak to bude. Určitě si myslím, že na tom ledě a takové, když je hladko, že to může být dobré. Akorát mám trochu strach z toho, že, a to tam říkal i minule ten Lukáš, že ty krkošky nějaké se můžu dostat pod tu gumu, mezi gumu a botu. Takže člověk bude muset trošku dávat bacha, aby si nerozbil hubu jako to tak, že se tam něco vešprajcne. Protože jak každý asi víte, stačí, když se nějaká krkoška zachytne, nejde za nohavicu nebo nejde blbě za nohu a člověk se vále už jak svíňa hneď. Takže to je tak, to je taková ještě, co mám nového. A jinak nemám nového asi nic. Já zase tak nic nepotřebuju. Píly za ty mám, klíny také. Hačaňu mám také. Sekiru mám, tež všecko to. Díval jsem se sice na sekírky nějaké, jsem si tak říkal, že bych si nějakou pořídil. Ale... nevím. Potřeba bych si to tak ošahat, no. Nechci se ani kupovat nějaká z internetu podle obrázku a videí je takové, protože já jsem radši zase, když si na to šáhnu, když si to ošahám sám a potom třeba jo, no. Vím, že třeba, nevím, třeba ty nesmeky jsem bral jakože tak na to doporučení ogaru, takže třeba, a kdyby nedořekl, že má třeba takovou sekeru nebo takovou, že by to bylo taky jako takové doporučení, ale tady radši bych si tu sekeru ošahal sám. Ne? Protože to jsem si třeba všiml, tak hodně ogarů dělá jenom a u většinu kalače. Že? David má kalač nějaký, Czech Forest má kalač. Míra Babouh má, myslím, také kalač, tuším, nebo ten má možná nějakou tu štípací sekiru asi, tak jak má nic otevřitý ten na to štípání, ten myslím má sekiru. Anebo Míra má sekiru Míra má kalač a sekiru má Laďa Vafek, tuším. No. Laďa Vafek má sekiru, ale s tím rozšířením na to štípání. A sekiru má, myslím, Lukáš Šťastný má sekiru, no, protože to mě psala aj jeho roba, jeho manželka Lukášova, že se mě ptala, jak... A ty nevím, to jsem asi včera neměl říkat, že? No, ale však ona chtěla jenom radu, Lukášu. Kdybys o tom nevěděl, tak tvoja chtěla jenom radu po mně. Jakou mám sekiru, ale tož... Možná ti ho chtěla dát asi jako dárek, ale
Nakonec si mi vlastně snad ani neporadil, nebo jsem mi říkal, jakou mám já, že mám vlastně podědový a že to není žádná jako značka, že by se dala koupit. Takže ti asi, ten nevím, jestli ti nějakou kupovala, nebo jestli tam máš nějakou svoju. No. Takže tak. Takže to byla taková rada paní šťastné. Ale asi se mi moc nepodařilo. Co potom ještě tak? Jdu to zase čistit chvíli, že? Ťápu a pila stojí. To jsem ukázal jenom těch pár věcí. Jo, vlastně tak, to jsem ukázal těch pár věcí skrz, jak jsem mluvil o tom Krištofovi. Že tam mě to video ukazoval, čím dělá, tak Krištof Gabriš, tak ano. Já jestli si časem vždycky nějak vzpomenu na nějaké jméno, tak ho budu pozdravovat, ale já jsem to mohl udělat zase jinak, že jsem si tady mohl vzít tablet nebo něco, že já podle toho teď. Tak aspoň vidíte, že to nemám připravené, že to nemám za prvé připravené a za druhé, protože tomu zase až tak ještě nerozumím. Ne, ještě, ale kde mám ty hodně. Toho budu zase trávit 2 dny, než to nějak zestříhám dokupy. Že to tam nemůžu dát takovou, to by bylo 2,5 dňa. A půl dňa to by nikoho nebavilo na to hledět. Že jo, tak. Mně se to trošku vidět. Mně se to trochu lepší. Počkaj, tak to. No ještě by to asi chtělo jakože vzít lepší, ale říkám, po prvním stromu to bude stejné, takže zase nebudu to úplně přihánět až nějak do detailů, že bych to chtěl úplně mít jak v novotě. Tak jdeme na další kousek. Kolik se to tady nahrává, jestli se to nahrává ještě. Tady vypadá už, že jsou dráty a všechno, že je dobré, že není nic porušené. Až to trošku tam blíže, jestli to bude vidět, jak to vypadá. Předtím, jestli tam bude rozdíl nějaký. Jo. Ještě tady udělám nějakou fotku tady. Tady to také normálně, dám si tam ten filtr jenom. Toto také normálně to postříkám jen tím celé. Nechám to působit, vyfoukám to vzduchem, poutírám to a neměl jsem s tím nikdy problém také, že by tam něco, já nevím, zkratoval nebo nevím. Říkám, nevím, jestli se to tak má dělat nebo nemá dělat, já to tak dělám a zatím jsem neměl. Ten problém.
to trošku přikryju, ať to nefuknu přímo do toho, pro jistotu. S tím tak pohybu, ať to jestli je tam někde toho víc, ať to nateče, tak všude možně. Ten vzduch to třeba vytlačí něco. Možná úplně ne všecko, ale... No. Tady jsem to ještě trošku odrpkal, jak si také. Tak. Si to na chvíličku stopnu. Tak. To zkusit trošku fuknout, než to tam zaschne pořádně asi na tom. No, přemýšlám, jestli mám ještě zhodit aj ten, karburátor, ale na to se asi vyprdnu. No, to už nebudu až tak úplně rozdělávat. A to je fakt, že tu elektriku jsem ještě rozdělanou tady s tím vzdělaným neměl, ale když jsem používal, vlastně mě jo. Vlastně měl jsem to vzdělané, jo. Ale na 3.6.2, tu 4.6.2 ne. Ale to bylo na staré, co mám starou 3.6.2. Ještě jsem měl ani s klasickým karburátorem. Tak to jsem vždycky zhodil i to a vyčistil jsem to úplně. Ale tady ještě je to. Tady je cosi, jakési svinstvo. No, tak raz to mám, ještě to střiknu raz. Trošku to tam tu haderku tak mezi týma káblíkama, musím opatrně, když byste to někdo taky tak třeba čistil, tak jak tu haderku tam budete tak nějak spať, že čistíme mezi tým, když se vám to nebude chtět vzdělávat, tak opatrně a nepřetrhnete nějaký kábl, zbytečně třeba od elektriky, od topení nebo tak něco. Potom na mě nenadáváte, že řeknete kur, sakra, nebo kruci. A nám to blbě ukázal. Ale toto já všecko ukazuju, jakože, jak to dělám já, jo. Ale neříkám, že to se tak má dělat, nebo že je to nejlepší, jo. Tak to, takže... Doufám, že se, když se to náhodou, někdo dělali také tak a něco se vám nepovedlo, tak doufám, že nebudete na mě nasraní, že jsem vám to ukázal jakože, a že se vám to nepovedlo. No, tak za to já chlapi nemůžu, ale to za to. Jak to máš, to samé, kdyby si skupil třeba pílu a pořezal se, tož za to ten prodejce také nemůže. Jo. Ale to jsou takové jenom už. Já myslím, že jste rozumní. Jste rozumní, chlapi. A furt říkám chlapi, ale
dávno byla za mnou stavená vlastně jedna kolegyně, která mě, myslím, v posledním nebo kterém tom videu tam fotila, které jsem aj použil pár fotek. No, takže vlastně musím říkat aj kolegyně. No, takže nejsou jenom chlapí drvaři, ale i ženské. To byla sice první ženská, kterou osobně znám, co by řezala. Ináč na YouTube tam je, myslím, pár ženských. Nějaká, myslím, Rakušanka je tam, ta nevím ani, jak se jmenuje, protože já s těma jménama, to byl asi márný boj, mě něco říkat s jménama. Ksichty si ještě pamatuju, ale zase nevím, kde jich zařadit. Takže, kolikrát je to se mnou těžké. No? Tak nejde. Jak se říká, jak nejde o život, jde. Tak nejde o nic. To jenom tady tak trošku přeletím ještě kolem těch kábíků. Ještě vás to vystříkám. A potom si můžu v horách říct, že po jednom, po dvou stromoch si řeknu, ty jsi ale hňup. Tam se s tím kurva půl dňa drbeš. A nakonec je to úplně to samé. No, jako pravda to je, ale... Pravda to je, ale tak zas co už, no. Jak jsem to stříkal tak kolem tehu, tak ten filtr byl také špinavý, tak ten vezmu potom také dom vyprať. Buď ho vždycky postříkám také hand-tým. Postříkám to tak dokola vždycky a potom to kompresorem zevnitřku směrem ven vyfukám. Tak ten bordel vlastně jde pryč. A ještě to třeba potom vlastně vezmu dom normálně do horké jarové vody to vyperu a... Postříkáme to raz. Já jsem chtěl ještě co si udělat, ne? Počkej, já jsem chtěl tady na to natáhnout to a kde já to mám. Já jsem takový lupa. Ještě si vezmu pro jistotu tady brýle, protože jsou to brýle jednoručky, protože jsem si na ně minule sednul a ulomil jsem si tu jednu, tak to musím dát jenom tak, bezpečnost především, že Toto je nějaká, jakože to nebude určitě něco zdravého. No tak kdyby to náhodou
Asi by mě měli rukavice, no, ale tak. Ale kdyby to prsklo do očí, do oka, do očí, tak ať nemám zas. To je Amerika. Kdyby měl ještě růžové brýle, tak to by bylo úplně zlaté. To by byl růžový svět. To byla krása. To je to, co si mlží. Týma žebrama se to blbě čistí, no, to je marné. To právě tady tím, se snažím vždycky, jsme tady nějak vyškrábet trochu. Takhle si musím ho i rožnout, že? Ještě bych mohl pozdravit do Francie pana do Francie, teď nevím to město, kruci. A to bych určitě za prvé bych to blbě řekl a za druhé bych to splantal. Tak jmenuje se Jan Badac nebo Badač. Nevím, jestli tam přijde háček nebo ne. Takže vás zdravím, pane Honzo. A ještě bych mohl pozdravit aj ten je zase, myslím, z Rakuska, pan Karl Reichl. Richter. Je, zase jsem to poplet. Když to příjmení jsem popletl určitě, ale jmenuje se určitě Karl, pochodí, nebo on ne, ale jeho, teď nevím, jestli říkal děda nebo praděda, pochodí z Čech, takže asi trochu rozumí česky, protože mě píše komentáře v češtině, takže ty mu děkuju, protože jak mám nějaké komentáře na nějakém cizím jazyku, tak já jsem úplně v pasti. Já než to přeložím a kolikrát mě to třeba nedá ten Google, jestli to přeloží něco, nevím, nebo nějak to, takže nevím, no, je to takové. Takže tím bych chtěl pozdravit pana Honzu, aj z rodinu, zdravím, a pana Karla, také zdravím, také aj z rodinu, opatrujte se. Já si vždycky tak postupně na nějaké jména vzpomenu. To je jak ve škole, když mě vyvolali, ve škole, tak se nevěděl nic. Já jsem byl taky trůba, nebo jsou taky trůba. No. Jak si vzpomenu na školu, tak se ještě včel třepu. Tam trošku zavázal ta ručka, ale to se mi zase nechce, že úplně tak udělá. To se mi zase nechce úplně až tak rozmontovávat, protože
jsem tady nezapil tu druhou. Tady tím plochým pilníkem je dobré, že jak je plochy, tak ještě jsem si to tady trošku zbrusil do špice, je do úzka, tak to jde pěkně mezi ty žebra. Jo. Když si to postříkáš vlastně, když si to postříkáš a necháš to chvíli působit, tak tím plochým pilníkem to tam jde pěkně vyčistit. Jako není to úplně top, že? Protože to bys musela si tu žebra zdělat, zhodit a úplně to rozebrat, ale já myslím, že znám některé, kteří nevyfukají ani filtr. Takže nevyfukuju ani filtr. Potom se diví, že jim to nejak, nevím, jestli nejede, nebo... Říkám, že člověk by se s tím měl hrát každý den to tak, to určitě ne. To by zaprvé ani nešlo. Nějaká údržba by tam měla být. Zapomněl, jestli jsem to zapnul nebo ne. Abych tady něco jakože neplácal, netěhápal.
bylo to vypadá. No. Já si myslím, že ne. Ne každého to bude zajímat. Tady to. Je. A nebo to může dopadnout tak, jak když já se divu na ty cizí a nerozumím tomu, stejně co říkají. Jo? Takže to může dopadnout úplně to samé. Že nikdo tady nebude na mě hledět nějak čistým pivu. Ale mohl bych. Ještě bych chtěl pozdravit Holbru také. Radka. Ahoj, jak se ti daří ve videách také. No, já si tak časem po chvíli vždycky vzpomenu na někoho. Nebojte se nic. Já se totiž strašně nerad nějak, nevím, přehaduju nebo takové věc. Připadá mi to, že je to úplně zbytečné. Na čem se hádat, že akorát, když jsou to třeba nějaké kraviny úplně. Třeba když bych vzpomněl třeba Štylku a Husqvarnu, když se mě nejde třeba ptá, jestli co je lepší, nebo tak mu řeknu to, co si myslím, jakože, ale není to, že bych třeba něco byl měl proti Husqvarně, nebo proti Štylce, nebo já nevím to. Každý má prostě svoje, no. Někdo je zvyklý na to, někdo na to. Někdo má to, někdo má tamto. Někdo používá třeba věci pílu ze Štylky a hadry z Husqvarny a nebo zase třeba naopak. A nebo úplně něco jinčího. Já mám také, mám Štylku, přilbu mám Husqvarnu a rukavice za zinčí a pás mám svůj. Takže je to jako... Může se říct, že něco je dobré, něco je blbé, protože každému pasuje něco jiného. A kdyby bylo jenom od jedné firmy všecko nejlepší, tak by byla jenom ta firma, že? Logicky. Protože každý by chtěl dělat, nebo většina by chtěla mít, jakože to lepší, tak by si kupovali od to lepší, od nějaké té jedné firmy a i ostatní buď by ho utřeli, anebo by museli to prostě zlepšit, ale zase potom ta firma by také mohla to zneužívat a ty ceny by mohla šrubovat tak návrh, že by se to stejně nedalo unést. No. Říkám, že třeba, když se budu držet ty Husqvarny nebo Štylky, tak neříkám, že třeba to mají levné nebo drahé, nebo tak, něco bych řekl, že mají, ne že levné, ale dá se to, cenově, ale něco si myslím, že mají hodně předražené, nebo zbytečné, no. Nebo nevím, no zbytečné, podle mě aspoň. Ale tím zase nechci jako to. Jestli budu mít něco a nosit tam nápis Petr nebo Pavel, jo? A Petr to bude mít o 3000 dražší. Přitom je to třeba úplně to samé, tak nevím, je takové zvláštní. Ale tak je ten. Je zase pravda na tom to, že člověk si může koupit, vybrat,
takže nemusím mít od jedné značky jenom všecko, že? Když není spokojený s něčím. Vezmu si ty brýlky, kdy mě tam náhodou ještě prsklo, nebo? Ne, že ještě neprsklo mě, ale preventivně. Tak, co tady tu stranu mám, tady jsem ještě tu ručku, tady ještě raz to stříknu, vyfukám. To. Tady bych mohl asi trošku ještě něčeho vrznout. Tady ze spodu to ještě můžu. Tohle je kusek čisté hadérky. Z některého konce. Au. Vole. Tady to si zapomněl ještě jehlu. Špendlík. Hledaj špendlík v kupce sněha. Já si hodím. Hledaj špendlík v kupce sena. Jaže. Co tu je další? Však to je plné špendlíku. Co to je? Skama to je? Ty vole. Co to je? Měl tady dosi nastehované cosi. Další dva kůzky. Další. Tak, poutírám to. Vidím na to kašlu, už to nebudu víc. Mám tam udělaný ještě takový držák, že to vlastně chytnu. A to mám ještě třeba ve svěráku, dělám jenom něco. Takže si to chytnu tady za ty šrouby. Dám do svěráku, že já to tu mám pěkně ve vzduchu. A tak to bych musel tady na ten stolek něco přidělat, jenom takového, aby to udrželo. Ale to mám zase jenom, když to... S tím nemusím tak otáčet furt dokola. Vidíte, ještě bych se mohl zeptat,
Nějak se napadlo, že teď, který si den tam dával Míra Babouch tam dával video, že se koupil přilbu. Ukazoval tam, jaké má, že je staré a tak. Takže si koupil přilbu. A tak jsem, teď jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct. Já si vzpomínám za chvíli zas. Už vím. Míra, jak tam dával to video o těch přilbách, Míra Babouch, tak bych se vás chtěl zeptat, jestli někteří máte tu protosku, myslím David Juma, Bezděk, aj Honza Czech Forest, aj víc chlapů, myslím to má, ale chtěl bych se zeptat, jestli jsou na to sluchátka s rádiem, jestli nevíte někdo. Já co jsem se díval na internet, tak jsem nenašel právě z rádiem nic, akorát nějakou vysílačku. Nevím, jestli to tam je třeba i rádio u toho, to nevím, ale že by bylo jen čistě rádio. Ale tam byla nějaká cena snad přes 11 000, jenom za ty sluchátka. Tak. Ale určitě to bude asi něco dražší, protože ta přilba celkově, jakože, myslím, vychodí kolem 5 500 nebo nějak tak. Takže tam počítám, že to bude o kus dražší také ještě, ale 11, to už je musím mít dost. Právě jsem si říkal, že budu muset koupit také novou přelbu, takže bych si tu protosku koupil, ale zase mě líto, nebo chtěl bych jako s rádiem něco. Ale takovou částku asi 11 000 to obětovat asi nebudu do rádia. Kdyby právě něco bylo, jestli nevíte někdo, jestli byste nemohli vědět, buď do komentářů, nebo buď zavolat, nebo napsat na mail třeba. Já uvidím, Adam, asi uvidím, kolik tady toho videa zestříhám, kolik toho bude vůbec, protože jsem do toho myslím na dlouho. No, tak kdybyste někdo náhodou věděli o nějakých rádiách nebo sluchátkách, nebo možná, že by tomu, ale jinčí značka to zase nebude pasovat, protože to bude to už je přímo na to. David Bezděk také říkal včel, myslím, kterým si video na zpátky, že si včel udělal si buď nějakou pauzu, nebo že tam má nějaké horší, slabší dřevo, nebo něco. Že možná nebude včel chvilku točit právě. No, tak asi bych to tak nějak měl a začnu to skládat zpátky. Takže si bude ještě vidět nějak, když to tak jenom přiletím nějak. Určitě tam ještě nějaké muchy budu, co by šlo vychytat, vyčistit, lepší. Ale tak jsem si všiml, že tam jsou nějaké nové videa. Se mi zdá, že tam skočívají
David, že tam má nové video. Tam vydal nové video asi, tak jak jsem předtím říkal, že se mi zdálo, že říkal, že nebude nějak chtěl vydávat, tak asi mu to nedalo a něco vydal, což je dobře. Kdyby se někom zdálo, že třeba už mu to plán dá, nebo něco tak, že mu to může jít nějaké vytahané, tak stačí tady na tom bubnu buď si trošku kusek potáhnout, chytnout si to palcem, a nebo si to vytáhne víc, záleží jak se to, a normálně to jenom povytáhne si ten špagát a špagátem si udělá jednu smyčku kolem bubnu navíc. Jo? Nenamotává se to na ten buben, ale normálně se jenom špagátem obtahuje. Jo, počkej, já to vymotám a ukážu to. Počkej, že to ještě zhodím. Kdyby si to nebyl jistý, jak se to... Jo? Takže šup, to vyhodíme. Vyplancu to úplně pryč. Tak jo, čili to mám vlastně vymotané, jo, nejde to, takže netočím bubnem, protože tam ta pružinka se vlastně odmotává a to by nemělo ten význam vlastně dělat, tak se normálně vezme špagát, vytáhne se a normálně obtočíš tím špagátem ten buben. Jo, přidrží si to, co ti ten buben nehýbe. Tak, čili to mám vlastně obtočené normálně, ale protože by to takto plandalo, protože je to málo utáhlé ještě, tak si udělám ještě jednu smyčku navíc. Tak, jo, a už to pěkně drží. Kdyby se to někomu zdálo, že je to třeba málo ještě, tak si může udělat ještě raz. Jo, ale já myslím, že to stačí. No. Vlastně tady jak zajížďají ty, jak se rozevírají ty packy. Jo. Tak se stane, nedo jak s tím škubne, jo, hodně. Tak vlastně tady ty, počkej, jestli to bude vidět, tak na z boku to zkusím. Počkej, abych to dal. Jak to za to zajíždí, vlastně za ty kolíčky jenom, tak jak za to takto škubneš, tak oni se vlastně můžou stát, že se to normálně střihne pryč. Jo? No, a tím pádem vlastně to potom nestartuje to, a protože to vlastně neroztočí tady ten rotor se to jmenuje, tak to vlastně nejde ani potom nastartovat, no. Takže vlastně stačí úplně jednoduchá věc. Zhodit ten kryt, to jsou 4 šrubky, a tady ty malé čuramenty, ty bazmekty, normálně ty dorazy, jenom to normálně vyměnit. Samozřejmě musíte mít, no. Takže když půjdete někde kolem prodejny štýlu, tak není problém si jich koupit do náhrady, protože taková kravina a může vás to vyhnat z hordom. Že? A přitom to je otázka výměny, já nevím, do 10 minut. Stejně tak, jak třeba náhradní lanko může prasknout, může ho utrhnout, ale ještě, když se utrhne někde tady ještě, teda když se utrhne někde v tém, dalej od bubna, že to jde, tady vlastně ten úzel vytáhneš a máš ještě dostatečné dluhy a máš ještě dost dluhy ten špagát, tak uděláš úzel a namocíš to, budeš mít třeba kratší, ale půjde to ještě. Jo? Když se ti utrhne, nejde tady za tím, tak
Máš, jde to zas. Hodíš tam klacek, uděláš takovou smyčku a nemáš tam tuto, ale budeš tam jenom dřevěný klacek, takže zase si jde poradí nějak, ale když má člověk náhradní, pár náhradních věcí nějakých, tak to není špatné. No. Ještě řeknu, dokonce se mi stalo na jedné píle, to myslím, ale byla ta 362, že tady ta podložka, co je, tak se mi normálně vyčehlala tak, že se mě to tam zasekávalo, jo, a ona se nějak šprajcla do boku a nešlo to také roztáhnout. To nevím sice, jak je to možné, že se to tak, ale tak všechno, co se točí a nějak o sebe šoupe, tak se ho potřebovává, no. Takže tak je to. Já se podívám, jestli takže určitě bych doporučoval, to je taková ta, že svíčku, tady ty dva bazmekty malé, že, ty černé, sebu, kusek špagátu, může být aj třeba filtr palivový můžeš sebou mít. Takové nějaké drobnosti, co nezaberu místo, ale dovedu, ale usnadní. Když ji máš, tak si to opravíš v hoře a můžeš dělat dál, že? Takže nemusíš jezdit dom nebo nějaké ty... Já jsem řekl, že si teď to zvukovat počku, že? Že bude nabitá. Při mojím štěstí bych se ani nedivil. Vypadá, že je. Tak tu máme hvězdičku. Ježišmarja, kde ho mám? Já jsem tu hvězdičku si zapotrošil. Nevadí. Použijeme co jiného. Ano, tak ty myslíš, že to je pasenčí. Jo, dobře. Tak já jsem myslel, že to někdo tam chybí. Táce potřebuju a... Tak, nevím, co na to řekne Tomáš Krásenský, že mám teď takovou značku, nevím, myslím s tím ne, asi, ale tak na to moje použití to stačí zas. Mám tam nějaký jenom takový lehký doraz, skoro žádný. Tak. A jdeme na to. A po první si to chytnu tak jenom prstama, ať to nechytnu přes závit. Tady ty šrouby měly být stejné.
Jak v minulých videách říkal Tomáš, že správně nasadit šrubek, Tomáš Krásenský, tak vlastně proti směru, že až to cvakne, tak teprve. Tomáš, udělám to tak také. Utahování jsem tam dal jenom tu jedničku, protože si to potom, ne potom, ale dotáhnu si to v rukách zrovna. Ale jenom tak, ať to mám s citem. Na té druhé kameře jsem nastavil no, časozběr, ale nevěděl jsem přesně, jak se to nastavuje. Nebo jsou tam nějaké možnosti, jakože myslím od půl vteřiny až po minutu. Tak uvidím, co jsem to tam dal vůbec. Ještě jak jsem vzpomínal toho Krištofa Gabriša, když tam dával to video, tak vzpomínal, že ukazoval tam vlastně jako, co má za vercajk, klíny a pás a takové. Tak říká, vzpomínal, že by si chtěl objednávat ten pás, co mám. Tak jsem mu říkal, že klidně, že není problém, kdyby ho chtěl. Že se může klidně objednat buď přes země, nebo přímo od Vlčka, od firmy Kůže Vlček. Takže jestli chlapi máte třeba také někdo zájem klidně o ten pás, tak buď mě napište do nějakého videa, do komentářů, nebo na mail, co mám to video s tím pásem a i s tu kapsičku, tak na spodku pod videem v popisku je mail na mě, nebo kontakt přímo na pana Vlčka, nebo na tu firmu, takže klidně můžete buď přeze mě, nebo přímo od nich. Cena je tam stejná, takže to máte jedno, jestli to budete mít tam nebo tam. Víte, je to špinavé ještě. Jo, takže to už vyjde, to už nechám na vás. Aha, je sublubec. Já jsem tam dal svíčku a to... No, já to musím ještě... Takže... Proti směru se to zašrubuje a po směru se vyšrubovává ven. Já to musím ještě. Jsem to říkal, proti směru zašrubovat, že? Nebo
to nějak rvat, protože ona si to... Ona si to tam stejně... dotáhne. Takže to už tam, už to tam můžu dát. A ten pás ještě k tomu pásy. Myslím, kolem těch svátků nebo před svátkama Saňa tam ptalo, myslím, mají víc chlapů, kde ho můžu zehnat, ten pás. Myslím, dokonce i to si ze Slovenska se tam psal do komentářů, že tak jsem mu psal právě kde, ale už se ani neozval, tak možná, že se ozval přímo na firmu, na výrobu. Takže to nevadí vůbec, jestli je to nebo to. Hlavně, jestli jste ti, co ho máte, hlavně jestli jste spokojení, no. Jestli to funguje s některýma, co jsem se bavil, třeba co jsem mu ještě volal, po nějaké době právě, tak říkali jako, že jo, že to funguje, že je to dobré, tak to jsou rád. Se říká doma, že ten jede, anebo se taky říká, nové se nemaže, a staré nemá cenu. Ta řetězka. Dám ji ještě tam, protože tam mám, myslím, aj jenom, kolik tam mám, půl řetaza. Možná 3/4 větší půlka, tak to ještě na to jde asi. No. Potom bych to u dalšího řetaza už to asi vyměnil. Máme tady pár šroubků, tak které přijdu kde? To ty dva krátké přijdu na výfuk. To ty dva přijdu do výfuku. To ty dva přijdu na výfuk. A mám tady tři. Tři. Jeden, dva, to jsou ty kryty. Jo. Tam přijde důle.
Tak, tady máme zimní a letní provoz. Zimní a letní provoz. Dáme tam zimní. Máme tu ty dva malučké. Tady máme další kryt. Tady jsem ten šroubek nechával, že? Protože jsem si říkal, že hned to nestratím. Skládat nové píly to nemusí být špatné, jak je všechno čisté, že? Jak je všechno čisté, máš na to nějaké ty přípravky. To může být docela sranda. Tak. Tak jde na vývok. Táhneme tady molitán. Asi si to trošku očistím tím ocelátem, když už je to venku.
naopak, ty trůbo. Vidíme zbytek. Ježišmarja. Po třetí a po třetí to dávám naopak. Tady je to, co si nesedí. A další, jak jsem to říkal, další. Sem. Aha. Musím povolit a trošinku. Tady hledím, že je to trošku mimo dňůrku, tam bych se asi s tím závitem nedostal. Tak. Jestli tu si tam chytnu ten šroubek. Potom si to přitáhnu a dám zpátky ty aby to tam nemělo snahu nějak se vytočit třeba aby to šlo někde bokem co by to nemělo. Sera jako ta hadica, že jsem ji našel, takže já se ještě potom po ní hodím. Mám klid, filtr. Filtr mám v autě vlastně čistý, počkejte, já tam mám zrna. To jsem měl čistý. Tak, tady mám jeden ultrany, čistý. A je to. Čas? Nevím. Čas jsem neměřil. A říkal jsem, že to nedělám na rychlost ani nějak to, takže... Tak by to mělo být. Tak je připravená nějak...
jako na sezónu. Takže udělám ještě tady nějaké fotky. Je to hotové. Schválně to zkusím nakopnout, jestli to po servisu půjde. Ale měla by. Pomývaná, vyčistěná, tak šikovné ju prodat, že? A jak jsem tam ještě neřekl pár jmen, které jsem si tak nemohl vzpomenout pořádně nebo rychlo, tak je tam třeba ještě Přemašálek, iSpyu, také zdravím, Štěpán Chromek, je? Je tam Baňumen ještě, já jsem před chvíli, jak jsem se díval ještě na ten, na nějaké jména, tak říkám ještě tohoto a vidíš, stejně se to zapomněl zase. No. Takže tak, no. Ze Slovenska, nevím, jak se tyhle ti chlapí přesně jmenují, ale mím to mohou třeba nějaké přezdívky nebo tak. Takže třeba Fanko, také zdravím. Laďu Morávka, Laďu Vavkového jsem zdravil, myslím, tak Laďu Morávka aj s malým Tomáškem, aj s Natálku, také zdravím. No. Pavla Kyšu zdravím. Teď zdravím ještě Ferryho, Ferdinanda. Dar, ať tě ten traktor už netrápí tolik. aj z Dariu, aj Barču. No. Potom zdravím potom všechny chlapy, co si kupovali pás, protože vás je asi kolem, nevím tak z hlavy, ale myslím si, že vás může být kolem 50, možná 60 chlapů určitě, co jste si kupovali ten pás, takže co jste to brali přes země, tak vás mám všechny uložené. Takže to bych si tady včil ani nespomněl tak z hlavy všechny. Ještě abych nezapomněl, tak bych chtěl vám popřát, protože jsem nedělal žádné vánoční video, ani novoroční nějaké přání, tak bych vám chtěl tímto tak dodatečně všem popřát. Ať se máte všichni v tom novém roce jenom lepší, hodně štěstí, pevné zdraví, hodně sil do dalších dní a do dalších roků. Vašim rodinám ať se daří, ať jsou všichni zdraví a než ostatnímu musíme jít tak nějak naproti. No. Děkuju všem, co mě odebíráte, co sledujete moje videa, jak starým odběratelům, tak novým odběratelům. A určitě také děkuju tým,
se mě odebírají třeba jenom deň, dva. Díky za sledování. Všechny bych chtěl popřát ještě potom, ať máte prácu, protože bez práce je to špatné. Sice když tam někdy sleduju, tak bych řekl, že je to naopak. Že ti, co dělají, se mají hůř, jak ti, co nedělají, ale houslíčky, ať vám hrajou pořádně. No a potom tím chlapům dohor, co dělají v lese, ať jsou to pilaři, ať jsou to traktoristi, koňáci, s lanovkama, s harvestorama, to je jedno. Popřádím šťastné návraty dom a se vždycky vrátí na Fajront. Abyste v těch horách zbytečně neriskovali. Nejenom v horách, ale i v ostatních prácách. Jo, že každá práce může být nějakým způsobem nebezpečná. Tak ať zbytečně neriskujete zdraví, protože to máme jenom jedno. Už ne vůbec životy. Protože určitě vás vždycky nedo doma čeká. Ať jsou to děcka, manželky, rodiče, příbuzní. Takže zbytečně neriskovat. No. Tak. To bylo asi tak všecko. No. Takže ještě raz díky a opatrně. Držte se. Ahoj u dalších videí. Zdravím vás všecky. Míra.